Čus, čau, tady povrtěnou, čau. Tak to, jak je, jdeme na to, let's go. Dobrý, tak si projdeme hnedka první dva komentáře. J.Koiten, hey, my friend recently obtained her support I creator code. Dobrý, spousta lidí mi takhle na těch streamech na začátku hnedka píše tyhle ty automatické zprávy, většinou anglicky hovořící, a jde to čistě jenom o to, abych jakoby podpořil tím Fortnite, teda ten creator kódem, takže myslím si, že je to jenom spam, ale nevadí, proč ne. Ahoj Jojuško a ahoj QKVčko. Vítám tě. Welcome. Takže máme momentálně 48 sledujících, nebo followerů. A já doufám, že se postupně dostaneme aspoň na těch 50, což je moje první meta tady. A pak bychom mohli teoreticky stoupat vejš. Rozumíš? A samozřejmě začneme si klasicky Fortnitem. A nevím, jak to teďka je, jestli už začala Season X. To jsem já, Ondra. No zdor, Ondro, tebe jsem tady neviděl ani nečekal. Jsem rád, že jsi připojil. Trošku si tady pofelíme, pokonverzujeme. Takže sdílej toto živé vysílání do svého okruhu, ať se dneska dostaneme všichni společně na tu 50. Jasný? OK. To jsem já, Ondra. Začneme Fortnite, teda začneme Fortnite, jasný, ale dáme si na začátku bez rankedů, čistě jenom solíčka, aby jsme si nějak rozehráli a zkusíme si dát třeba další win a uvidíme, jak to půjde. Ty ufo, dobře. Každopádně, doufám, že se připojí i moji oblíbení spoluhráči, a to je pan R. Shindy a Balu Viking. Jsem nevěděl, jak to mohl napsat jinak, hele. Ty seš ten, co rozklepává celý den v práci nejtek, já vím, kdo seš. Hele, na začátek si dáme klasicky něco ostřejšího, aby jsme se trošku rozehráli, takže jdeme do salty. Taky doufám, hele. Skočíme tam a mezi tím upozorníme svý kamarády, aby koukali na klusat. A aby jsme se tady mohli pobavit. Ukaž, ježiš, jsem daleko. Katastrofální landing, ale snad to nějak dopadne. Každopádně by mělo vypadnout moje oznámení, ať koukají okamžitě na klusat. Takže doufám, že to dopadne. Landing úplně katastrofální, takže se přesuneme ne do Salty Springs, ale tady. Takže to budu poslouchat, i když jsem doma už. Hele, samozřejmě, že ne, to je jen takový just for fun, rozumíš, aby jsme si udělali trošku srandy, ale samozřejmě, a je. Máme tady prvního kamaráda. Fuj, až jsem se normálně vyděsil. Ještě jsem si dal ten shield, takže si tady vem samozřejmě hnedka nějaký healy. A jdeme si vyléčit, co jsme si týká jakoby natropili. Fuj, to bylo tak. Nazdar Shindy, nazdar. Popíchnutí jsem zvyklý už. Je, díky, to bylo hezké. vidíš Shindy, jak tady všichni tě máme rádi. Je to kouzelné a děkujeme za tvůj účast zde. Tak, voléčíme. Berem, co můžem. Takhle a takhle. Nahodíme nějaký shieldy. Přebijem to. A jdeme si pro nějaký zbraně, protože landing sice katastrofální, ale nebylo to úplně nejhorší. Tak co, Shindy, jestli pak víš, kdo je QKVčko? Víš, určitě. Tak, nádhera. Tady si dohodíme ještě další dva shieldy. Tady máme SMGčko, to se taky hodí. Tak, přehodíme to a zkusíme. Ty vole, mám věci úplně na žumpu. Nevím, co s tím mám udělat. No, není čas ztrácet čas, budeme muset jít do boje, asi trošičku. Slyším, jak se tam seká, takže naberu nějaký materiál a jdeme je tam pozdravit a uvidíme. Mám
SMGčkou brokovnici, jak chceš být pozdraven. Ty vole, jak ještě máš jakoby možnost vybrat si. Hele, tam jsou týpci. No. Pěkný edit, ne? Docela dobrý. Myslím, že jsem to zvládl famózně. Dobrý, ne? Rozklepanej nejty. Počkej. Chceme. Jasně. Ty vole, nestíhám vás, nestíhám, to by mohla být nápověda. RS Shindy, dobře, do příští něco natrénuju. To chci vidět, jaký natrénuje Juša, pozdrav. Ale určitě bude. Určitě bude nějaký famózní. Tak. Ale máme huntingu, takže bychom mohli jít jakoby do kopce a zkusit něco odhuntingovat, ne? Nahoru, půjdem nahoru, o! Oh. No to je chuligán. Jak zdrhnul. Pěkně, pěkně. Dáme si chuck splash, chuck jack. Výborně. Fuj. Hele. Když se kouknete na ten můj loadout, tak to stojí docela za starou bačkoru, ale já věřím tomu, že to nějak doklepnu. Tady máme první čestku dnešního dne. Výborně. Výborně. Já jsem viděl toho týpka někam frčet. Ale už dál nevidím. Koukám, jestli neuvidím. Je! Huntinga, mizerná. Zkusíme blíž. Kojovečko, jakože klempíř, jo jo. By bylo. Rychle pryč. Umři, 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 daj. Pánové a dámy. Nemám vůbec žádný náboje. Zkusím to takhle. Fuj, rychle něco. Rychle něco nahodit. Ty krása, docela dobrý stresy mám. Zkusím si dát chuck splash, když to stihnu. Ale docela starý seká, pánové a dámy. Jo už, o, to je velká paráda, moc se těším. KVčko, lolčus. Jsem rád, že jste se tady tak sešli, už nám chybí jenom balu. Nemůžem se ho dočkat. Kde pak máme tady toho týpka? Jeden. Nazdar. Pánové a dámy, docela sekec mazec, nezdá se vám to? Odkud po mě šel ten klučík? Já ho nevidím. Ale je to tady docela dobře našlehaný, ty vole. Vem si snipu, přebijem, ale chtělo by to náboje. Ten strom mě tady rozčiluje, musím se sekat pryč. Sice na sebe upozorním, ale to nevadí. Netrefil, nevadí. Tak kde jsou? Mámhle. O, tak to bylo těsně. Musím ho snipnout. Kde pak seš? Musím tady trošku počilovat, vole. Dorazí ten invalida. To se uvidí. Tam je dole jsou věci, které já potřebuju. No, výborně. Další kill, pánové a dámy.
To by šlo. Tak. Jdeme se podívat asi na nějaký další náboje do brokovnice. To potřebujeme velice. Tak, výborně, výborně, výborně. Co máme tady? O, výborně, fialový fusbrok. To by šlo. O, já mám špatně natočený schody. Uj, tak to bylo, pánové a dámy, velice těsný. Začíná mít celkem nahnáno. Jsem celá v nervozitě. Uj. Ty kráso, 8 kilů takhle na začátku salty. Tak jo, jdeme rychle do toho. Ty prase, chápete to? Já to absolutně nechápu, co se tady odehrává momentálně. Tolik killů jsem nedal snad nikdy, ale pojď, co se mnou hejbe. Tak, hop, vylez. Tady byl Chuck Splash. A ten si musím lousknout. Uj, sledujete to? 9 killů. Neuvěřitelný start dnešního dne. Loadout se mi celkem vylepšil, ale... sypu do toho mikráku, musím se to trošku posunout, že to jsem... Nádhera. Hele, není to úplně zlý, co? Koblížci. No nic. Výborně. Výborně, výborně, výborně. Ty kráso, to je sypačka jak hrom. O, jasně. Tady si dáme brokovnici. To je to jakoby velice rychlý, ale dobrý náboje. A máme to. A jdeme zpátky do našeho bunkříku. To je náš úplně ideální bunkřík tady. No tak, vyskoč. Tak. Nádhera, nádhera. Tak, trošku se uklidníme. Přebijeme, co máme. Jsme v zóně, to je v klidu. A můžeme to tady číhat. Ty krásu, 10 kilů takhle ze startu, tak to se mi nepovedlo snad nikdy. A ještě to byli stavaři, víš co, nebyly to žádný boti. Kámo, bráško. Unbelievable, řekl bych. Tam máme čas, za jak dlouho bude nová sezóna. Rozumíš? Tady koukneme, jestli někdo běží ze zóny. Kant 69, jaký invalida zas. Nazdar, teacher! Vítám tě, jsem rád, že jsi dorazil na dnešní stream. Koukej, kolik mám killů hnedka ze startu. První hra a 10 killů, ty vole, se strašnej, kruto přísnej zabiják. Musím se pochválit. Who is Kanty? To je Jan, neboli Honza, teacher, neboli kantor. Hele, tak jestli nic nevidíme, což nevidíme, tak se půjdeme movnout jakoby do zóny. A já si myslím, že pro mě by bylo lepší vzít si grappler, než SMGčko. Ukaž, 6 jich tam je, nevadí. Beru to a jdu. Protože ten se může ještě hodit. Bože další, hele. My všichni jsme Renokar, se mi zdá. Jakoby jsme docela tým, ne? Tady se kouknu, jestli tady nebo něco lepšího. Jasný, jsem přesně potřeboval. Tak, grappler máme na 40 klasicky. 20 nábojů a můžeme pokračovat.
Mám tam cihly, to je v pořádku. Tady mám flusbrok, takže úplně easy peasy. A nesmíme umřít, posledních 14 lidí, 15 včetně mě. Nikoho tady nevidím, zatím. Takže nesmíme zmatkovat. To tady bude celý Renokár nebo co? Bože, další. A můj komentář, vidím tvůj komentář. Vidím, vidím všech komentář, akorát to musím postupně přečítat. Iskanty. Tak. Já jsem tady v naprosto totální smrti. Nervy jak blázen. Jo, a já jdu úplně na druhou stranu. Tam je dole někdo byl. Ale už nikdo asi není. Musím se přešupačit i hned nahoru. Snad neumřu. Zatím dobrý. Když už mám ten flusbrok, tak půjdu nahoru, že jo? Jo, tady nějaký skejtíček, nepotřebuju. Je už, ale vidím, já to napsal, odeslal a pak mi to přišlo. To abych si nedovolil nepřečíst komentář, který je označený světle modrou barvou. Very nice, beautiful. Tady máme docela luxusní výhled dozadu, jestli nám jde někdo dozad. No proto. V pořádku, máš samozřejmě právo se ohradit, pokud nepřečtu tvůj komentář. No tak to mě řekni. Nechtěl jsem stavět víc, šetřím dřevem. Nevidím nic, ale tamhle jsou. Nebudu to pětit. Počkám až se mluvne zóna. Přece jenom posledních 10 lidí, mám 10 kilů, to by byla škoda tohle nevyužít. Nemám letadlo, kdybych potřeboval. Reese, join request. Aha, je Reese, kde si zahrá. Kanty, kdybyste radši šli hrát CS, udělali byste líp. Přesně na takový čekáme, hele, díky moc za takový komentář, jsme rádi. Všichni tu máme. Hele, chvilku nás sleduj, jak to hrajeme a uvidíš. Sám uvidíš, že ti to začne bavit. Vem si airplane. Přiletím si tady na druhý kopeček do zóny. A zkusím to... Zůstaň. A zkusím to tady sesekat. Vidíte někdo? Velice krásný kill. Plus, ne? Dab. Tak kde máme ty ostatní? Tady pod náma jsou. No, nevadí. Výborně. Another one. 12. Up. Už bychom chtěli moc. 100 dobrých. Tak to byl botík nějaký, ne? Ale jako nečekal jsem ho dozad. Tam je toho potřebu dát hlavu, ty vole. Vykoukni. Ty vole, vykoukni ti říkám. Vykoukni to už keblí, vole. Ty kráso, tak ta se len tak. Abys nedostal. No zrovna u tebe by to nebyl takový rozdíl, ráďo. Kucí v klidu, hlavně se tady nesmíme pobít. Co dělaj, vole? Mě chtějí zabít, nebo co? Ty kráso, tak to bylo tak. Já ho musím uhlavičkovat.
Ne, já jsem ho měl zabít. Tak to bylo tak tak. On se někde je to? Lanuje, lasuje. Top 5. Kde jsou ty košťátka? Dobře. V CS-ku nebo na dílně? No, v CS-ku by dostal rádi a na dílně by dostal teacher. Kuňare, mikrofon. No, přepneme si na železo. Poslední 4 a seká se to tam jako blázen. Nechci ale dolů do města. Přímě řečeno, jakoby. Dělám si to tady takhle hezký, takový ubytko. Ty vole, dostanu nějaký úplně nesmyslný snipe kámo do hlavy. Obou. Jinak bych vám chtěl říct top 4 a 13 kilů. A začíná mít nervozita jak svině. No tak, ten tam postavil na poslední chvíli. Ten měl jako velkou kliku. No, to stavění ještě bys mohl Petříku trochu zlepšit. Ale už jsme aspoň v zóně. Fíha, asi rok jsem nedal CS-ko. Naposled tady s Petě byli jsme hrozný lamy. Už je CS2, víš o tom? Ty kráso. Není to špatný. Výborně. Další, 14. Tamhle. Tamhle jeden, Evžen. No tak to je koště. Fuj, koště, vím to moc dobře, jak jsi říkal. Mám z toho trošku strach, jak tohle dopadne. Se nakláníme, kdybych tam měl vidět. Vy jste dobře dobyl a tam běhal jak lopata. Tak tam není. Jako flusbrok dobrý, no. Výborně. Výborně, takže jsme poslední dva. Ta sniperka je brutální. Ahoj Katy, ahoj Kačenko. Vítej tady v našem pracovním týmu. Dobrý večer, Katy. Kde je to koště poslední? No nic. Je čas se můvnout, ne? Kde seš? Odkud do mě šiješ? Vidíte ho někdo? Je tady dole pode mnou? Není. No to je košťák. Uklidni se, jo, uklidni se. Nebudeme blbnout. Tak. Nádhera. Tak vylez, vykoukni. To musím ho dostat. Kde seš? Jo, on je tamhle. Tak, dáme si shield. Hm?
Tak dobrý. Takže Peťa to když pozval celý Renault Car. Tyhle, to je komentář. A jako samozřejmě, že jsem je pozval. Ale furt jsme na 48 lidech, rozumíte? My se prostě musíme dostat. Jakoby trošku dál. Jinak, jako libovej win, kamaráde, hodně libovej. 16 elimination, 3000 damage to players, rozumíš? Chuj. Peťa vyhrál? Jouša nekoukala? Neuvěřitelný. Ano, Joušo, já jsem vyhrál a zandal jsem to. Mocně. Takže mám chuť lívnout premiér a koukat jenom na stream. Kam ty vole? Lívni to okamžitě a koukej jenom na stream. Teď proto jsi tady. Ne, já jen čtu komentáře, aha. Chuj. Pozveme si do hry našeho věrného kolegu a kamaráda Reese podtržítko CZ. Welcome. A zkusíme to dále dua. Vítej, Reese, rád tě tu vidím. Nazdar. Asi to bude tím, že jsem si dneska nevzal ke streamu žádný alkoholický nápoj. Čistá mysl, klidná ruka. No tak jedem. Reese ready. Very nice, beautiful. Ah, to jsou bicepsy. No, hrozný. Já jsem je tam viděla moc dobře, jako myslíš, takhle? musím rychle dělat bicepsy, jen tak opatrně. Nechtěl bych stát někdy CS2? Hele, určitě, já jsem dával PS2, CS, dej to pomalu. Já nechci, aby se mi ostatní smáli, jo, už jo. Každopádně, kolečkový C je dobrý, znovu, zapózuj, nice pack, jo. Hele, když týka vyhrajem s Shindy, tak udělám double biceps posing. Každopádně je to na Shindy, no. Nicméně, jak jsem říkal, jo, chtěl jsem říct, že CSko jsme hráli a ještě jsme ho hráli s Čňákem. A bylo to docela super, nakonec nám to celkem šlo, takže si myslím, že by to mohlo dopadnout příště. Takže uvidíme, zkusíme pozvat ještě našeho tučňáky se. Sorry, odmlka, ale kam skočíme? Šindilíno, poděkuji autobusákovi. Jop, kde je pingvin? Přesně, docela si spanikařil, co? Fest. Hele, jdeme do Krýsy, jo? To máme takhle po cestě. Jo, pohodička, čilíček, felíček. Na pohodičku, takzvaně. Každopádně... Nesmíme, musím dát win, protože já mám korunku. A chci dát double win v řadě. Já vím, a hlavně tady máš docela challenge, kámo. No právě, je to tak, no. Nedá se nic dělat. Každopádně, já bych zkusil skočit sem do toho baráku a musíme si dát velký pozor, protože nad náma je ta ledová hora. A tam jakoby hodně lidí snipuje. Mají ty hunterky a ty jsou přesný jak sviň. Máš docela něco asi na hlas, slyším tam tebe televizku. Jako počkejte, slyšet až takhle? Jo, je to tak. Musíš udělat close the door. Mám tady nějaký shieldy, tak je hodím k tobě. Kde seš tady? Eins, zwei, policaj. Tak, nabereme zbraně. Materiál a jedeme. Ale pingvin je na cestě, si myslím. Kde já jsem to skončil? Jo. Zbraně jako bullshit. Huntingu, dobrý, ale ještě by to chtělo brokovnici tor. Máš nějaký zbraně? Mám dvě SMGčka, šedivý. No tak to je skvělý. Moc ne. Nevšiml jsi, jestli jsem někdo padal s náma? Jo, dva. OK. Ale nevím, jak moc dopadlo. Asi dopadnou jako sedláci u Chlumce, když to dobře dopadne. Pořád slyším u tebe televizi. Jestli je to možný. Je. Kámo, je to možný. Ne, vůbec, já slyším sebe, sorry. Protože jsi ten nejvěrnější a posloucháš mě i hraješ, takže se tam slyším prostě no. Pardon, omlouvám se, stlumím. Takže, nádhera, pohodička, díky moc. Dobře. Týpek u mě.
počkej. A za ním druhé, jo? Dobrý, very nice, beautiful. To jsou, myslím, že ty snad jediný dva. No tak to je v pořádku. Hele, já jsem ho zabil vlastně na jednu ránu tady tou blbostí. Ona je docela dobrá, když se trefíš. No, ona je dobrá, ale musí se trefit, no. To je přesně ten problém. No právě, to je právě ten největší trouble, jako takzvaně. No, tady máš to, kde seš? Hele. Ježišmarjo. Nevím, co mi jdeš dát. Kde jsi? O, tady dole, a to je jedno. Oh, very nice, beautiful, díky moc. Bohužel mám jenom takhle. Nevadí, to půjde. Musí. To bude muset jít, přesně, no problema. Hele, tady je čestka. Je to nějaký lepší rukovníci. No, takže, to by bylo. Chceš velkou lékárnu? Ne, asi v pohodě. Dobrý, tak já ji vemu k sobě. Jo, počkej, já ji mám jako. Mám na ní slot, takže jestli to, já ji klidně vemu. Jo, tak jo. Tak. Jo, počkej, já si hodím shieldy jenom. Oh, švihnul jsem ti tam k tobě. Skoupovačku. Něco tady poberu. Ona, čak, takže já si jdu hodit jeden čaka. Dej mi 15 vteřin, prosím tě, díky moc. Už to tam lámu. Ale já jsem celkem jakoby, co to je? Co? To je market, ne, kdyby ten, ježišmar, jak se to jmenuje. Jako granát launcher? Jo. Kecáš. Kde jsi ho označil? Musím se podívat. Nahoře. Tam, kde jsem stál, tak tam je. Tam, kde má ten barák rozbitou střechu. Ty vole, já jsem slepej úplně. Jo, tamhle. Asi mi zmizlo to označení, pohodička. No, jasný, už vím. Jestli chceš, je tady zelená. Mám, děkuju. Třeba bych nějakou pumpu a opět připomínám, bacha nahoře nad náma, jo? Jo, no já jsem dole v podzemí, takže jsem snad nedostřelil. Hele, nikdy nevíš. Beats a refu, takzvaně. Nějaký materiál, už to nasypu. A co to je? Airstrike Legendary, jo? Jo, kámo, to hodíš? To je, jakoby bys prostě označoval ten, letecký. Jo, už to vidím. Jsem to vyplácal celý. Dobře, nevadí. Tak příště budu vědět. Tak uvidíme. Jestli ještě nějaký nikdy najdu. Jo, on jich je docela dost. Pak je tam ještě taková fialová lahvička. Tak jsem je našel. Storm něco. Airstrike mám. Našel. Dobrý. Jo. Granádes. To není špatná věc, co se mi líbí. Jo, jako věcička, to není špatná, ale říkám, no, musíš to jako... Jakoby, musíš to jako... předvídat v půzdovkách, no. Právě, kde jsme? Půjdeme směrem do... shifty? Můžem. Já si myslím, že tady už jsme nasycený na maximum. Asi jo. Tady něco? Tady jsou bandáže, a křoví. Bandáže nechci. Křoví. Nechci křoví, fakt ne, díky moc. Ale před náma na... Shooting, very nice, beautiful. Tak se tam jdeme mrknout. Tady vlevo jsou děla, kdybychom po nich chtěli šutit dělama. Jo. Nebo vystřelit sami sebe. Asi bych tam doběhl po svých. Tady přes kopeček, tak jakoby přes... asi, no. Jakoby jo, no. Bych tam na ně hodil ten vzdušný útok nejradši. Tak zkusit to můžeš, viď? No, jenom je objevím, tak tam hnedka nasypu, kámo. Tady dole byla docela střelba, hromada věcí. Jo, je tam týpek, tadyhle dole. Tamhle tady křoví. Má snajperku, bacha. Bacha, je tam druhej ještě. Ah,
jsou nasypaný. Pacher je za tebou. Má grapplera. A kde ten druhej? No tam, co jsem dead já. Tam nalevo, nalevo. Jo, aha, oni furt žijou oba, jo. Ne. Tam byl, no. Tam je další. Aha, tak ten už letěl na, za tebou na hlavu. Ty kráso. Ze všech stran, jakoby, dá se říct. Jakoby jo, no. Je tam docela skvadra. Pacha, teďka střílej sami po sobě. Tam ty tam. Tak, ještě tam je jeden, kámo. Tak tomu už moc nezbylo. Tady je jeden někde. Jo, staví tam. Takže je živej, tamhle. Tam no. Vidím ho. Ty koště. Dobrý. Je napnutý, jo. Ne, není, pach. Ještě je tam jeden tam vzadu. Jo. Pár chanky. Nice. Hodně dobrý. Tak jo. To by bylo. Oh, měl taky korunku. Musím se vyléčit a pak tě budu někam zvednout, asi dá se říct. Zase mi to nebo slyším tam někoho běhat? Myslím si, že ne. Snad ne. Fuj, to byly nervy. Co teda? Ale nice, jako dobře ty. Jako dopadlo to nakonec, viď? Jako no, dopadlo to hodně libově. Tak, teďka tady pozbírám ty blbosti. Máš tam něco fialovýho? A to je snipo, pěkně. Ale heavyna, pozor. Jo, pěkně. No, takhle bych to spíš changenul, no. Tak, tady je něco nechci. SMGčko. A tady je ještě jeden týpek. Asi ti připadá, že všichni zemřeli. Takže ti můžu. Tyjo, tady jsou věci. Pěkně. Takže ti můžu revivenout takzvaně. Jakoby díky, no. Hele, posledních 20 lidí, 19. Takže musíme sesekat, příteli kamaráde. Než se takhle bude dál, tyve, tak hrozně dostane. O, ale strašně. On měl heavinu a... No, jsem rád, že to dopadlo, jak to dopadlo. Nemám na to skoupovací, tyve. No, tady máš ještě spousta věcí. Dej si. Shieldy napadé a ještě jsem viděl někde něco možná. Nevím. Nějaký věci ještě byly? Kašlu na to. Čekaj, já se vezmu takhle. Bacha, už zase někdo šutí, ty je. Já jsem skoro dead. Ty kraso, do ničeho nahoje? Dobrý, je tu hej. Ale někde je ten jeho kámoš. Tamhle nahoře. Já jsem dobře v pytli, protože já nemám do ničeho náboje, kámo. Dobrý, tak si tady pojď sebrat. Do čeho potřebuješ? No, ani do M-ky nemám, kámo, náboje. Tak si tady pozbírej všechno a tamhle je druhý týpek, ale vemu si tu M-ku modrou. Jo, to si klidně vem. Jinak nic víc nepotřebuju. Jseš v pohodě? Jseš v cajku? Já jsem jakoby velmi spokojen. Ne, to si nechám tohle. Amo full, jasně, najednou je to plný.
Najednou. Ale vylezl jsem úplně nahoru. Já se nechám to modrý aspoň. Vylezl jsem nahoru a sleduju situaci. Zatím nevidím nic, vypadá to nadějně. Není v tom křoví někdo? Asi ne. Asi ne, no. Ale. Já teď jdu spapat pár houbiček. Velký štít by bodnul, ale aspoň něco, víš co. Mám malý, jestli chceš. Mám jo, taky. Aha, ty seš moc už. Já už jsem přehnanej. Jo, nabůstěnej. No, 75, aspoň něco. Nic, půjdeme si někam mouvnout, nebo tady počkáme. Jsem z toho takový nějaký, vole, aký zmetěný. Asi bych se šel pohnout, už jsme dlouho na jednom místě. Jo, ty hraješ s Radomilem, přesně, já hraju s Radomírem. Doplňuje mě tady, dělá mi support, takzvaně. To spíš návnadu, kámo. Ty vole, víš, jak je důležitá návnada? Já vím. No, tak jsem to nevymyslel tak, jak jsem chtěl. Jo, vymyslel, dobrý. Máš dole, když tak. Koho? Tady kdyby chtěl modrou M-ku. Jo, klidně vemu. Dole těžkou, jakou barvu? Fialová. Tak tu mám. Jo? OK. Tuhle tady takhle schováme, ať nikdo nevidí. Jasně. Vidíš něco? Vidíš někoho? Ale za náma nic a před náma zatím taky ne. Tak very nice beautiful, já si jdu pobrat nějaký ty. Nějaký chesty. Rift, ten se hodí. Velká lékárna, ta se hodí. A to je všechno. Mám, když tak. Tak můžeš vzít další. Jo, aha, já už mám 3 kámo. Tak nic. Jo, nevadí. Třeboval bych nějakou lepší brokovnici než tuhle tu poblbanou taktikálku. No, ale nevadí. Hele, posledních pět týpků. Tamhle, gle, počkej, co to bylo? Jo, aha, to byl ten. Kdo? Kdo? Ne, to byl airdrop, já myslím, že to byl glider, víš, od týpka. Ale jdeme se tam každopádně podívat, jestli tam někdo airdropuje. Drum shotgun? No, nine. Never. Jenom když je nouze největší. Kámo, to je best, jako. Koukám do tilty. Nevidím nic. Jako tady taky zatím nikoho nevidím. Je tam někdo? Nevím. Chtěl jsem tam označit něco jiného a najednou je tam... Pozor. Uvidíme. Ale já se tady půjdu podívat na kopec nahoru. Ne, je tady křoví. A není někdo v křovíčku? Ne, to je jako, že si ho teprve oblíkáš na sebe, víš, ještě nepoužít. Jo, takhle. Jinak tady není nikdo, kámo. Výborně. Tady taky nikdo nevidím, je tady airdrop. Nekecej. Mám trošku strach, jako bys si ho jít vybrat, ale... Jako, kámo, 5 lidí a nikde nikdo, to je trošku moc, ne? No právě. Ty vole, tady zlatá snipa. A velký shield si dávám, no. Tak pěkně. Jakoby mohl jsem ti ho nechat, no, ale jsem sobecká svině. No teď jo, v pořádku. To se jedí. Bacha. A? Nevím, odkud těle. Já jo, tady u mě jsou. A jsou docela našlehaný. Jo. Je tam s heavinou, bacha. No tak proč nestaví? Ne.
Výborně. Dobrý, druhý mrtvej, klidu. Přebijím, ještě mám jedný... Bacha glider, nevím kde. Jasně, přebijím. Oh, bacha zezadu, tady týpek. Přebijím. Pohodě. Takže tady máme prázdno teda, asi zleva. Vypadá, že tady je volno asi. Bacha, týpek je v letadle, ne? Jo, jeden je v letadle, takže tam bude i druhý kámo. A kde je to skůl letadlo? Jo, nevím, tady někde lítá kámo. Jeden je tamhle. Tomu jsem dal 82. Jo, běží tamhle dozadu. A dva jsou tady u nás, jo? Pěkně. Počkej, já si dám hapka. Jsem skoro. Ne, protože já jsem tady dostal teď nějakou sekec mazec ránu. Mám tady když tak to ještě dva mediky, tak pojď. Aspoň shieldy na to. 140 jsem vzal. Pěkně. Tomu nalevo? Noknuté, jo? Dobrý, leží. A nikoho nevidím, jakoby, dalšího. Fuj. To jsem stavil já, tohleto. Já vím. Ty jo, hodně zlatý. Tady týpek křoví. Nevidím ho. Jo, vidím ho. Tady. Přebijím. Dobrý, je zabitej. Dobrý, je mrtvej. Poslední týpek nám chybí. Nevím kámo, nevím. Kámo. No. Jsem z toho nervózní. Ty ani nevíš jak já se klepu. Protože tohle to dáme už, to už musíme. Ty vole, jsme dva. Kde je ten Evgenius? Nevím. On se někde schovává. Tak to je úplně jasný. Protože to už by jinak vylez. A já úplně čekám kámo, že tady prostě někde vykouknu a hrozně jí dostanu. No, taky mám ten pocit. Úplně, že tady někde kámo prostě kempí nebo že... s tou sniperkou a jenom čeká. Přesně. Peťo, ty jsi normálně pořek stavitel, neskutečný buildy. Jo, co já stavím, no. Jako borcově staví kámo. Už se to trošku zlepšilo, no. Trošku. Tak trošku kámo, víc. Ty stavíš jak bůh, tyjo. No, vůbec nevíš kámo, co je bůh. Bobeš je stavitelský bůh. Jako jo, no, Bobeš je hodně libovej. Ale já ho nevidím. Já taky ne, ale bojím se, že bude tady. Ale nejsem si jistý, je to jenom můj nápad. A nebo tamhle naproti kopce. To je tak jako jediný. Každopádně tam, kde jsem to označil, tak tam bychom měli jít. Počkej, já se tady podívám, jestli je tady něco jiného, než mám to. Minigun, ne. Jo, slyšel. Proximity. Kde? Nevím, slyšel jsem tady krůčky. Aha. Dobře. Aha, on byl v zóně. Takže jsme, pánové, dámy, umřel na zónu. Aha. To no. Nevadí, kámo, je to challenge prostě a vyhráli jsme ji, že jo? Je to tak, pánové a dámy. Chtěl bych vám říct, že jsme tu druhou hru opět ponížili. Neskutečný. Oj. Takže tuhle hru pouze 11 killů, omlouvám se. Vůbec nic se neděje, ale čeká tě pouze. Já vím, nic. Bloodhound cesta, užívej staříci. Já ti dám staříku, kantor, vole. Hele, jdu do lobby. Kasty Brušta vyhjál. Vyhjál se mnou. Muset udělat pozink, takzvaně. Jo, vole. Tak dělej. Jo, Lušo, vyhrál jsem. To psal Bobo. Jo. A proč mě Bobo nemá zaplýho, abych tady měl o jednoho víc? Nevadí.
Takže každopádně neuvěřitelný, píše Juša, takže bohužel prohrál jsem challenge, je to tak, takže udělám můj jakoby double biceps, ale omlouvám se za takový schlé ruce. Tak. Takže jsem to tam dal, jakoby. Díky moc. Jak to hypuje, kámo. Prino, pojď. Tak jo, stačilo by. Šindy. Prej si to příště zapne, výborně. Hele, dal jsem ready a jedeme další, protože... Jako libovka, no. Dvě hry a jsem docela nahypenej. Já to chtěla ještě pomalej. Ještě pomalu to nejde asi. A na kameru víc. Jaj. A na kameru víc. To nejde víc pomalej a na kameru. Rozumíš, to bych... Počkej, ještě můžu takhle... Pomoc tou rukou, pomoc to stejně nepomáhá, takže je to k ničemu. Sedni si na stůl. Sedni na stůl, no. Jo, Jušo, prosím tě, vydrž, jako... Pak Péťu dostaneš. Když já nemám moc velký biceps, to je takový ten největší problém tady té akce. Ale Šidy, musím říct díky moc za cestu k vítězství, docela jsme jako už docela dvojka. No kámo, ty jsi to tam nejvíc utahal, tyjo. No jo, ale bez návnady bych nic nechytil, rozumíš. To je jaký pravda. Jako já jsem dneska dával, tak jsem dal sola třetí a jinak kámo, no nevím, tyjo, dneska to úplně vůbec nějak nešlo. No jo, ses opotil, co? Fest jsem se opotil, až jsem dostal křeč do ruky normálně. Hele, je na čase ukázat náš charakter. Poděkuji autobusákovi hlavně. Ty vole, dělám to vždycky jako první. Ty vole, jak tam ten rýs svítí, rozumíš? Úplně strašně. Jump everybody. No, označil jsem. No, tak dobře. Škoda, že to neuvidí celý svět. No, tak to by se mohl celý svět aspoň zasmát. Ježíš, to by se mohli pešní nastílet, tyjo. Přesně, jen těch 48 uzobaných, 48 nejlepších lidí na světě, ale mých uzobaných 48, takhle jsem to chtěl říct. Omlouvám se všem, který jsem urazil. No, a máme někde plán, kam sem, levá, pravá? Levá, pravá, je mi to jedno, já jdu jakoby od spoda nahoru, ty ještě od hora dolů. Pěkně. Mám granáty, kdyby tě to zajímalo. Já mám jetpack, jestli chceš. Výborně, tak to si můžeme strčit za klobouk. No ale úplně, a oba. Ale kdybys někoho viděl, tak řekni, hned mi tam nasvačím granáty. Já mám taky jetpack, výborně, můžeme letět domů. Mám dva jetpacky, můžeme letět dvakrát domů. Počkej, jaký stoupne sledovanost teď, no jo, a jak? Znáš nějakých 100 lidí? Já si myslím, že každý jich na Facebooku má hodně, ale nikdo nepřišel. Zatím. Ježišmarja, jetpack funguje. Jojo, jo, libově, kámo. Jako skvělý to je, no, ale... Já bych potřeboval spíš něco... ...čím zabíjet. Výborně. Takže, mám tady štíty pro tebe malý, kdybys chtěl. Už asi jdu. Sorry, zastavím tě. Jo. Letím naproti na barák. Taky rád, ale jak jsi mě zastavil, kámo, tak ty schody nejdou editovat. To nejmožný. No nevím, nešlo mi to, to je jedno, jsem venku. Každopádně, tady se střílí a je chci zabít. Hele, vidím je. Nevím kde, jeden je noklej. A tady jsou velký šilvy, počkej. Dva jsou na zemi. Co je dva na zemi, kde? Tam je vzadu, jeden se plazí. Kde je ten první? Tam se plazíš, kámo.
dead. Dobře, a mám tady týpka u sebe. Někde. Jo, vidím ho, vidím ho. Tam je. Jen teďka konkrétně, jak na něj naskočit. Tady běží. Nevidím ho. Tady, bráku. Dobrý. Dead. Umři, jsem se střílel do lampy. No, dobrý. Jo. Tak to by stačilo. Myslím, že jsme tady vysekali hezky. Jdeme si pobrat věci, štíty a je to tam? Jo, jo. Ale docela zajímavý. Sakra, tak kde je ta truhla? Já tu tady taky tu jednu hledám. Ty vole. Jo, už ji mám. Hele, někdo revivuje někoho. Kde? U nás nebo? Tady no, tady u nás někde. Kde je nejbližší revive, nevím. Ježíš, to nevidím, kámo. To jsme dva. To tady není, ne? My nemáme tady, tilty není revive, ne? Není, čověče, no. Ne, tady ne. Ale já potřebuju tyhle už nějaký lepší věci, nebo mě trefí šlag. Ale stačí to na začátek, víš co, takhle pohodičce. Tak, grappler nechci, jo, když mám určitě. Ten. Jsem v garážích. Jsem tady poprvý, nikdy jsem tady nebyl, ale proběhnu to. Jasně, SMGčko modrý. AKčko. Dobrý, nic extra, ale beru to. Pěkně. A, kroky u mě? Sakra, jdu za tebou, kámo, vydrž. Jeden dead. Dobrá práce. Ale ty nevím, jestli byli ve dvou, kámo, ale asi ne. Ne, člověče, byl asi solo, viď? Jsem byl asi solo, no, no protože umřel hned, pravda, sorry, umřel. Tak to je jasný. Kurňa, kde je ta česta? Už mě to rozčiluje. No, asi nahoře někde. Jo, tady nahoře nade mnou, dobrý, mami. Jo. Modrý SMGčko, kdyby jsi chtěl. Ne, teď jsem sehnal, sebral epický. Ne. No jo. Jakou brokovnici pro nubíka nemáš? Ne, ale venku jsem jednu vyhodil zelenou. Jo. No. Tak to asi najdu. To si asi klidně najdi, ale tady je další ten. Někde. Někdo střílí po nás, nezdá se mi to. Ne, já jsem teďka tady mečíkem. Jo, ty jsi mečíkoval, tak to možná tím. Jo. A já tady jsem vyhodil tu, tady je když tak ta zelená pumpa. Jdu pro ní. Jenom ji najdu. Pozor, hodil jsem tam bomby. Výborně. Hele, tak jsme se docela... Hele, modrá MK, zelená MK, to beru. Tak výborně, hele. Já jsem asi nalouděnej a šel bych se přemístit někam. O! Na Ečku. Na Ečku střelba, viděl jsi? Je tam velký shield, jo? Dobře. Tak já jsem tenhle ten. Stormflip, jasně, vidím to. On to hodí bouřku, ne? Jo, to hodí bouři. Výborně. Very nice, beautiful, akorát jsem neviděl, odkud jdou ty střelby teda.
Je tady reboot van, člověče. Hele, jdu se podívat za tou střelbou. Co si o tom myslíš? Já ti vůbec neslyším. Hovoříš něco nebo ne? Absolutně jsi mi vypadlo se zvukem, koloušku. Nevypnul jsi mikrofon? No, je to asi možný. Hele, tady se to nějak sekalo. Už mě slyšíš? Ano, velice. Jo, dobrý. Ty vole, kam šli? Jo, tady jsou nad náma, už je vidím. Pacha, kámo. Tady jsou dole, 30. Jednoho jsem noknul. No přepím. Ou, tady je další, kámo. Kámo, jsou tady 3 nebo 4 zase. Tak já jsem dead. Vidím tě, no. Bacha, je nade mnou. Pěkně. Dobrý, mám to. Slyším tady ale nějaký ten. No jo. Pěkně, 50, hezky. A bacha, tady týpek. Dobrý, přebiju. Uteču a jdeme znova. Bacha staví na levou. Vidím ho, vidím ho. Tady. Ještě jeden. Sakra. Ty krásu. No. Škodička, no. Dělal jsem maximum pro to, ale... Vypadá to, že to nevyšlo. Pingví, už koukám, sorry bráško, dneska na pytel den. Hele, v pohodě, tučňáčku, nevadí. Jsem rád, že ses přišel podívat. Moc tě tady vítám. Jdem ready a probnou. Jo. Okay. Je, počkej, sorry, já dal lobby. Dobře. Takže lobby a dáme ještě jednu. Hele, už tady máme pozdravy. No, ahoj tučňáčku, čauky. Super, jsem rád, že ho tady takhle hezky přivítáte, takže dáme ready a dáme ještě jednu. Tak, každopádně, Iluško, omlouvám se, další win jsme nedali, takže budeme muset ty bicepsy posunout na příště, no, nedá se nic dělat. Každopádně, už jsme se posunuli na 48 people, people, a fakt furt doufám, že se tam vyhoupneme na tu 50, bude to super. Bude to jakoby luxus epes rades, takže doufám, že to bude jakoby co nejdřív. Tak, hele, a myslím si, Shindy, že to tyhle teď jsme jako ponížili velice dobře. Tak. Tučňáčku, to mě mrzí, že máš na pytel den. Jinak každopádně chci říct, že ten Rocket Launcher, teda jenom ten launcher je luxusní. No, všichni pozdraví našeho tučňáčka. Máme rádi tučňáky. Tak let's go. Šindlíku. Vůbec tě neslyším za prvý a za druhý, kam padáme. Já nic neříkám. Já aha, jsem dobrý. Pohodě. Jo, to mi trošku zlepšilo náladu hned, no tak to jsme rádi. To je dobře. Let's go. Jdem na to. Poslední hra a musíme ji trošku jakoby ponížit. Musíme to trošku sesekat. Teď to taky nebylo úplně špatný, ale zbytečně jsem to zase vyhrotil, víš co. Jako jednoho jsem sesekal a měl jsem vydržet. Měl jsem to jakoby chvilku ještě podržet.
Dopadneš na střechu? Jo. Tak já jdu zase od spodku. Výborně, tak tímhle si moc nepomůžu. Sekáš to? Sekáš to? Sekáš, sekáš, ale on tady, tyjo, není žádná bedna nahoře. Něco tady mám, tak když tak dám. Ty kráso, chápeš to, že v jedné místnosti mám granát a v druhý taky? Pěkně, a někdo sem něco hází. Mám když tak jeden shield, kdybys chtěl navíc. Já mám SMGčko šedivý jedny. Hele, tady mám nějaký věci pro tebe. Nevím, odkud to bylo, ta palba. Každopádně musím mít nějaký materiál, abych dokázal chvilku přežít. Sorry, kámo, natěžím. Ne, pojde. A šel bych se mouvnout tady přesně do toho baráku, do kterého koukáš tady. Slušnej sklus si tam hodil. Jo, bacha, jsou tam. Týpci, týpci. Jdu nahoru. Dobrý, jedno jsem noknul. Jo, ty jsi mi pomohl, díky moc. Ale jsou tady spleše. Druhýho nevidím, neslyším. Výborně, very nice, beautiful. Já taky nevidím člověče nikoho. Ne, že není ani slyšet, kroky víš nejsou. Aha, tak třeba byl sám sameček, samotinkej. Hele, asi to možný, ale někde má týpka, protože jsme ho nokli jenom. Jo, jo, pravdu máš. Takže je dost možný, že tady někde běhá. Souhlas. A hrozně se schovává. On se schovává. Aby si revivnul svého kamaráda. A já ho nevidím, takže ho jdeme vyhledat? Já ho taky nevidím. No. A proto je to tak jako zajímavé. No, je to velice interesting. Skáču tady na střeši jak košťátko. Ale nevidím ničeho, takže asi půjdu do dalšího bará... Počkej, počkej, počkej. Aha. Už ho vidím. Tam je, jo. Za stromečkem. Jo. Věřím ti, věřím ti. Au! Jo, aha, on po mě šije. No i tu za tebou. Ten zmetek. A prosím tě, já jsem šíl tamhle na někoho. Někde tam. A bacha, už to po nás střílí. Jo, tak já jediný, čím ti pomůžu, tak jsou akorát to... Dobrý. A já jsem v pohodě, no. Tak v pohodě. Mám tady čtyřek SMGčko. Ale další šutí, nevím odkud. Budu muset aspoň i náboje, protože já jsem úplně, mám akorát do brokovnice. Dobře, můžeš za mnou přijít a tady ti dám tobě štít. Dám si shield a pojedem. Kam letíš? Tak co potřebuješ? Nic, já už mám všechno. Teďka jsem to pobral akorát. Super. Já ne, ale nějak si s tím poradím. Dobrá. Jdeme za střelbou? No, to je daleko asi někde, viď? Tyjo, to nevím. Ale asi jo, no. Co tady budeme koukat, viď? To byl sick. Kámo, jak syně. Čekám, že úplně někdo přilítne dozad, tyjo. No tak to tady víc napravo. 118, 24. Hele, už je tam vidím. Dobrý. Tady se jeden plazil. Fakt? Tak já jsem tady vzal toho druhýho. Každopádně malý shieldy tady mám. Počkej, to bylo všecko? No, já jsem dal toho druhýho. Chceš shieldy? Aha. Jo, ty máš.
Já mám, prosím tě, jestli chceš, mám dva malý, ale tady vidím jeden velký. Oho, very nice, beautiful. Tak já si ho hodím. Yes. A není to tady ještě vybraný, kámo, takže... Mhm, jo, koukám. Tady bednu. Už jdu pro ní. Peťásku, hned si tě přečtu. Mhm, je tady, když tady tak... Tady máš ty své shockwavy. A tady máš... Zelená MK. Všechno mám, jenom náboje mi chybí, jo. Tak. Nebo je to zase oranžová, která si je jako červená, dneska máš barvu červenou. Kamaráde, dneska mám červenou, je to tak? A doufám, že jsi všimnul i mýho decentního proužku. Ten je taky červený. Kráso. Zase hevina. Musím si jich vzít. No, nějaký náboje mám. Tady když tak zelená broka, jestli chceš aspoň, nebo mám tu samou, přesně. Jo. Mám víceméně úplně teďka komplet, takže dobrý. Jo, po pravé straně koukám, pěkný, ano, ano. That's the way. Není to ještě úplně tak vidět, ale je to tam už, no. Hele, jdem se někam pohnout, přesně. My jsme v zóně, ale... Nelíbí se mi tady. Čekej, tady je bedna. Jo, lutni to. Ještě mi řekni, co znamená, dáme dneska 50. Prosím tě, Peťásku, to znamená, že mám 48 followerů a rád bych jich měl 50. To znamená, že čekám na další dva lidi, kteří mě podpořejí v mém snažení a daj mi follow. Jo tak. Hele, velký shield, hnedka si ho popnu. Počkej. Čekám. Schody. Já vím, vydrž. Počkej, ty stavíš? Jo, protože jsem pod, tady je čestka, já jsem se jinak ní nedostal. Nekecej. No jo. Dobře ty, takže máme buildra. No jasně. Teď bavíme se o dvou schodech. Ah, glider. Dva. Tady přímo přede mnou. Já ho vidím, ale jeden je u mě. Jeden dead. Výborně. A druhýho nevidím zatím. Už se sem staví. Bacha nálet. No to je bastardo. Jsem noklej. Jsem mrtvej. Já jsem dead. On byl za náma, takže ještě jeden týpek, víš. Chuj. No nic. Já si myslím, že dneska by to bylo ještě akorát horší. Takže musím to nechat na tobě, aby si dál pokračoval sám. A no, pěkně děkuji. Já si myslím, že dneska to uzavřeme na 48 lidech. Každopádně ty první dvě hry byly absolutně famózní. Myslím si, že se nám to povedlo. A jelikož to dneska je takový volnější, tak si myslím, že příště bychom už tyka, jakoby bylo hodně za sebou těch Fortniteů a myslím si, že příště bychom mohli zkusit zase něco jiného, aby to pobavilo i ty ostatní. Každopádně Reese Shindy, díky moc za hru a loučím se s tebou. Taky díky. Měj se, čau. A vás ostatní rád uvidím u mého dalšího streamu. Určitě vás rád potkávám i na svých sociálních sítích. A přesně tak, jak říkáš Tučňáčku, chtěl by to nějakou logickou. Minule jsem zapnul Left 4 Dead, bylo to super. Super vzpomínka. Byla to retro hra, bylo to super, ale nemyslím si, že to je hra, kterou bych chtěl jakoby pravidelně hrát. Chtělo by to přesně tak nějakou logickou, nebo u čeho se může radit. Přesně něco jako byl Hello Neighbor, jednička a dvojka, co jsme dohráli společně. Tak samozřejmě by bylo fajn něco takového. Takže sledujte Instagram, po případě Facebook, budu tam dávat anketu. Co by vás tak, co hrajete vy, ne co by vás bavilo, ale co hrajete vy a pak uvidíte, co bude hrát já. Takže to je všechno, díky moc, že jste se dneska za mnou stavili. Určitě mě šiřte dál, ať mi dávají všichni follow, ať se dostaneme na tu 50. Ahoj Jouško, mějte se krásně a uvidíme se zase u toho příštího streamu, který snad už bude trošičku jiný než Fortnite. A k Fortniteu se vrátíme určitě nejpozději v sobotu, kdy nás čeká live koncert Eminema. Jo? Takže mějte se krásně a díky moc, že jste se stavili. Čau. Ahoj. Okay.